Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa. Dnešní video bude Room Tour 2023. Tak pojďme rovnou na to. Takže já začnu tady tímhle koutkem, kde je zrcadlo. Tady je tenhle ten vozíček, úplně nahoře je kosmetika a věci na vlasy. Níž pak je další kosmetika a úplně dole jsou věci na cvičení, jsou tam různý gumy, činky. Jak na to koukám, tak tam jsou i prasklý gumy, takže tuhle hned vyhodím. Tady je potom moje červená komoda. Je v ní hlavně oblečení, ale jsou v ní i věci pro brownieho a sladkosti. Na té komodě mám potom tuhle tu kytku a korunku z mých narozenin. Pak různý dekorace, strašně moc věcí, které jsem vyráběla. Můžete je i vidět na mém kanále. Pak tady mám šperky. A nad těma šperkama je tahle ta makramé polička, kterou jsem taky vyráběla. A na ní jsou hodiny. Jsou trochu křivě, ale to nevadí. No a vedle hodin je můj nejnovější obraz. A pod ním je tahle ta... Jak bych to nazvala? Asi polička? No a na ní jsou zase různé věci, které jsem vyrobila. Tamhle je suchá kytka. A jo, a tady je Lego Avatar a ty postavičky z Avatar Kindervajíček. A tady je jich ještě víc. Je tam ten zbytek, který mám třeba dvakrát nebo čtyřikrát a tak. Tady jsou potom tyhle ty plechovky z Řecka. Jsou na nich řecký nápisy, takže to je, proč jsem si je vlastně nechala. A úplně dole, tady v téhle bedně, jsou věci na vyrábění. Vedle je potom tahle ta kytka, která je strašně vysoká a vypadá, že každou chvíli spadne. No a kdybyste se divili, co je tady tohleto, tak je to tričko a pak takový ty obaly na kabely a je to tam proto, že Brownie tu kytku rád kouše a já jsem musela to nějak zadělat, aby ji nemohl kousat. No a vedle té kytky je potom koberec, tunel pro Brownieho a dveře na balkon. Vedle těch balkonových dveří je potom tahleta komoda, kde jsou hlavně věci na vyrábění. Tady mám teda jenom dvě takové dozičky. Dole jsou věci na háčkování. Tady jsou různý sešity. A tady nahoře jsou různý random papíry a prostě celkově strašně random věci na vyrábění. Na té komodě mám potom takhle kapesníky a různý dekorace. A úplně nahoře je tohleto konvexní zrcadlo. Vedle toho zrcadla je potom můj stůl. V tom stole jsou různé věci, které nevím většinou kam dát. A na tom stole mám takhle kaktusy, různé mističky a tamhle jsou ještě tušky. Za tím stolem je teda topení a nad ním je parapet a okno. Nevím, co bych tomu dál řekla. Vedle stolu je potom můj noční stolek. V něm je... Ne, počkat, v něm je strašný bordel, takže to vám ukázat nebudu. Ale jsou tam takhle dole plyšáce. Nad tím nočním stolkem mám potom takovýhle poličky z LP desek. A vedle nich je takováhle stěna s fotkama. Mám tady takhle i desku od Aby, což je asi moje nejoblíbenější dekorace. Vedle mám potom ještě na stěně nějaký další dekorace a obraz, který jsem kreslila. Pod tím je pak moje postel. Pod postelí mám dva šuplíky, v tomhle tom jsou různý dekorace. A vedle mám ještě jeden teda a v něm jsou věci na malování. Kdybyste se divili, proč tam je to dřevo a tam ta divná věc, tak je to proto, že Brownie do těch šuplíků rád leze a pak mi kouše ty věci, co tam jsou. Vedle postele je teda Browniesek, teď je na mě momentálně naštvaný, protože ho nemůžu pustit ven, protože nemám v pokoji teď všechny zábrany a hryzal by to, co nemá, a lezl by tam, kam nemá.
a vedle té jeho klece jsou jeho věci. A nad těma věcma mám ještě moje obrazy. Vedle obrazů je potom moje skříň. Tady je oblečení. A tady jsou různé prostě věci. No a z boku na té skříni je ještě tahle makramé dekorace. Úplně dole je ještě tahle ta LED lampa. Funguje to úplně stejně jako LED pásky. Můžu tam různě měnit barvy. A může to i blikat. No a pak už tady jsou jenom moje dveře. S krásnou uháčkovanou kytičkou. Takže tohle by bylo k dnešnímu videu všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, tak určitě nezapomeňte na like, odběr a zakliknutí zvonečku. No a já už se na vás budu těšit u dalšího videa. Tak ahoj!